Čtvrtý ročník radnice do Kořán představí prostory staroměstské radnice tak, jak je neznáte. Oproti předchozím letům chystají letos pořadatelé téměř týdenní program. První dva ročníky byly vždy jednodenní. Jeden víkendový den, loňský ročník, už jsme měli materiál a chuť pracovat na víkendovém projektu. A po záplavě pochvalných e-mailů a vůbec chvál, které byly na tento projekt, tak jsme letos udělali unikátní šestidenní, téměř týdenní projekt. Cíl je v podstatě logický, a to je seznámit co nejširší veřejnost s historií této budovy a s věcmi, které se zde odehrávaly. Protože musíme uvědomit, že staroměstská radnice v podstatě prochází 700 let historii Prahy. Byla založena mimochodem dekretem Jana Lucemburského v roce 1368, to znamená, že to slaví 680 let. A tak je na nejvíc potřebné, aby co nejvíce lidí získalo informace, co se zde dělo a co se zde může odehrávat. Pro návštěvníky je tak během 6 dnů připraveno hned několik akcí. Jinak tady budou připraveny odborné přednášky na téma architektura, památky. Formou přednášek připomeneme také významné osobnosti z dějin staroměstské radnice. Připraveny též budou různé tematické prohlídky s doprovodným programem, který připomene ty nejvýznamnější momenty z dějin staroměstské radnice, ale bude připraven třeba i program ve formě hudebních vystoupení. Otevřou se také veřejně nepřístupné prostory, a to nejen na staroměstské radnici, ale i v budovách, které s ní souvisejí. Zpřístupníme třeba i v sousedství stojící rezidenci primátora. Doslova historickou událostí bude návrat novogotického oltáře od Josefa Mokra, kterým celá radnice do Kořán 2018 vyvrcholí. Akce Radnice do Kořán poběží ve dnech 13. až 18. září. Vstup na ní je zdarma na základě předchozí registrace na stránkách prag.eu. Jaroslav Šetlík a Lenka Bendová, Televize Praha.